Čauky, vítám tě u dnešního videa a dneska jedeme společně s Garnierem na wellness. Naštěstí mám skoro všechno už zabalené, jenom tam musím dohodit kosmetiku, takže se musím rychle namalovat, hodím to tam a jedeme. Přísahám bohu, já se na to těším jak nějaký školní výlet, protože tam jede strašně moc influencerek, myslím si, že to bude super, mám od toho než jako velký očekávání, ale spíš jakoby velice příjemný, pozitivní očekávání. A hlavně budu moc na 3 dny prostě vypnout, to bude. Takže já jdu rychle dodělat ten make-up a vyrazíme. Jo, ice coffee! Jsme si pro ice coffee. Já vůbec nevím, kde jsme, ale jdeme si pro kafe. Hledám někoho, kdo by mi mohl stříhat YouTubeový vlogy, takže pokud máte nějakou zkušenost se stříháním a chcete, napište mi na můj e-mail sairem@vidlafon.cz a můžeme se domluvit. Takže 3,5 hodiny máme ještě před sebou v autobuse. Jdu tady splašit někde ledové kávé, protože bez něj... Pojď tady to smrdí! Tady máme Villa Fan tváře. Jsem na správném místě. Hola. Mi dobré es. Karolina. Že počkejte. Kimli dělá na YouTube vlog. Takže až vyjde tenhle vlog, běžte se pak podívat ke Kimli na vlog. Tady ke Kaje se ještě podívat taky na vlog. Ale víš co, tady to ty lidi uvidějí z tolika různých úhlů vlastně. Ježíš, to je super. Ježíš, to je hustý. Já bych hrozně chtěla vidět nějaký, který už má třeba nožičky. No, jenomže oni jsou prostě všichni takhle teďka ve stejném jakoby ve stejný fázi. Je tady. Já vím, ale proč jich je tolik hodně? Tady prostě jsou tak, já bych je... Třeba spí. Prej spí. Takže konečně jsme udělali check-in. Kde máme ty kufry? Jo, tamhle. A tamhle vzadu. Vidíš tu bundu? Ne. Tamhle. Tamhle? Jak to teďka? Teď za nima. Aha. Tak tam. Takže jsme udělali check-in a jdeme se ubytovat a bydlíme hned naproti wellnessu. Jo. Takže ideální. Takže takhle vypadá náš pokojíček. Dostali jsme tady nějaký dárečky. Na uvítanou podíváme se, jak bude vypadat koupelna. Víš, že natáčíš přední kameru? Jo, jo, protože pak je to lepší. No, jako to... Takže znova podíváme se, jak vypadá koupelna. OK. Sprchový kůt. Je, tady je osvětlený zrcadlo. Tady se bude dobře natáčet. Tady si můžeme jakože počilovat. A nejlepší je, že tady hned máme wellness, takže... Tady je takhle bazének. A máme dokonce i terasu. Tady, tohle je naše terasa. Takže dostali jsme takovýhle etesní župánky. Takže jdeme na večeři. Já bych klidně šla. Podle mě to je jako to. Dobře, já si ho vemu. Co vem? Tak já si ho vemu dneska na večeři. Tyjo, je to outfit? Jo. A byl tam někde ten OOTD, to je tam webo. Já doufám, že mi tady Marek ztracený neveme potom copyright hudbu, takže musíme rychle, ale takhle tady máme šatny a jdeme akorát teďka se podívat do wellnessu. Do termálu. Let's go! Snad mi to nezakážou kupit takhle. She's crazy. Yeah, but she... Je to tep. My se vaříme. Wow! Takhle natáčím náš pokoj. Ale natáčím touhle kamerou a takhle povídám a tam se takhle vůbec nic nevidí. Já jsem to neměla přepnutý, ale... A kde vy máte tu? Hej, tak to je to, jak nějaké... Kiki, uveď nás, ještě tebe ještě nemám. Takže dobrý večer, tady máme prostě takovýhle box, krásný gaučík, tady se to prostě všechno bude natáčet, probírat, drbat, prostě úplně to bude panáky, ale jakože tak dámičky jsme, že? Takže tak.
Reálně jsem se z toho večera nenatočila žádný jiný záběr než tuhle tu žábu, takže to je pro den číslo 1 vše a pokračujeme na další den. Druhý den po snídani nás čekalo představení novinek pro rok 2023 a s ním i plány, jaký Garnier vlastně má na tento rok. Tady můžete vidět několik produktů. Měli jsme zajímavou prezentaci, dozvěděli jsme se docela dost užitečných věcí a tohle byl náš nový dír. Ukaž mi tu Elzu, prosím. No tak to se počuráš. Já jsem vyčinžoval s Anetkou Marie za Lion Kinga. Tak. Moje děti budou mít krásnější vlasy na světě. Já jim to budu schovávat. Máme právě po prezentaci novinek, dostali jsme takhle taštičku a v ní byly nějaký novinky. Co mně se hrozně líbí, tak je Body Superfood, je to vlastně tělový krém. Ne, to není máslo tělový, že ne, to je tělový krém. Tělový krém. A tenhle ten voní jako mango, strašně hezký, to se těším, až si dneska prubnu. Ale co se mi tam povedlo uloupit, hned vám to ukážu. Jsou to dva produkty, já jsem vůbec nevěděla, že Garnier dělá samoopalovák, takže mám tuhle tu pěnu, která je vlastně takhle průhledná, já jsem ji nikdy neskoušela. Mám docela strach, že jak to bude prostě průhledný, že nebudu úplně schopná si to dobře rozepřít všude, takže na mě myslete. Ale druhá věc, která mě velice z novinek zaujala, je tohle. Tyhle ty vlastně kapičky self-tan, který se přimíchají do krému a vlastně člověk je potom takový krásně přirozeně opálený, záleží kolik kapek si tam prostě dáte. Tohle to budu zkoušet asi dneska večer už, přemýšlím, že to prubnu. A my se teďka musíme namalovat, hodit se nějak dokupy, čeká nás oběd a potom vyrážíme už uklízet. Akorát nám začalo pršet, což vlastně nevadí, protože máme pláštěnky, takže by to mělo být dobrý. Ale problém je, že já jsem si vzala prostě bílý tenisky. Doufám, že budou jako vypadat nějak ještě pořád jako použitelně potom. Říkám, že nám to všechno strašně sluší. Já jsem se mega lekl, ale... Já jsem si koupili speciálně na výlety. To je ale náhodou, jsme si koupili všichni stejný. No jo, my jsme v akci jak asi. Jo. To ve velkoskladu v Makru měli. Za 21. Dávali k těm párečkům. Díky, jsme úplně tak strašně nadšený, že máme všichni stejný oblečení. Máme stejné fity. Báječné. Yes. Hot. Hot as fuck. Mě to všichni si dělat telefonem a já jsem tady jak doma. Ukaž to. Počkej. Ty vole, to nejde. Počkej. Do prdele. Tak, hej, to za... Kuba s Klárkou. Bombastic side eye. Takže. 3, 2, 1, teď! Takže focení máme hotový a jdeme konečně uklízet. Já jsem vám to ještě neřekla, ale Kimli mě naučila pít vodu pořádně a od té doby chodím pořád jenom na záchod. Jsme ready, dostali jsme pytle, rukavice, máme pláštěnky, máme i to. Tohleto. No. A jdem. Kájo, tady ještě. Pojď. Já si tady tak. Pojď. Ale jako je tady toho dost, jsou to hlavně jako vajgly, těch je tady mega moc. A pak jsem jako papírky a ubroučky a to je teď nechutný, ale to jsme tady. Kimli, prosím tě, vrať to tam tomu pánovi potom, až se dochotíš. No, pardon. Jdeš si pro ní. Jdu si pro značku. Chybáte. A to vypadá právě, že pak v zemi. Yeah.
ještě ten knedlík. Pohankové brinzo. Knedlík. Tady jsou. Ne. Kynuté brusové knedlíky na páře, máslo, cukr. Ano! Počkejte, uděláme taste test. Borůvkové knedlíčky. Takže tady nechci to rovný. Nebyly moje, ale tady. A tady je krajevá ty borůvkové, ty vypadají fakt nejdřív. Mě nebude zvolna, že nakonec jsme nezavřeli, že tak už to všechno prostě stejný, že mi kavárny jsou stejný, amazing places jsou stejný. A to jsou výborné. Everything goes white. I can feel the breeze. Euphoric delight. Only you and me. Pour your honey sickly sweet. Keeps me coming, got me weak. You could kill me, I'd still. Dobré, dobré. Musíš to okaštovat, jaké to je? No, pořádně? Stáleme, je. Stále. Moc dobrá. Já taky ne. What the fuck is going on? You're not fooling. Can touch me. I'm chill, I'm chill, I'm chill. Got some vodka in my slushie. A couple more of these and I might get a little slutty. If you come to the shows, then thank you. Dneska máme úterý, máme poslední den, akorát tady dobaluju poslední věcičky a budeme odjíždět. Já musím říct, že jsem to extrémně užila. Za prvý dokonalý jídlo, nádherný prostředí. I ten program, který jsme tu měli připravený, byl naprosto super a myslím si, že jsem mohla díky tomu poznat i víc influencerek trošičku zblízka. Fakt jako, krásný 3 dny. No, takže to je z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám líbilo a budu se na vás těšit u dalšího. Nezapomeňte dát odběr, dejte like a vidíme se.